Skončil školní rok a pro mnohé školáky začíná to nejbáječnější období z celého roku, totiž letní prázdniny. Je to období výletů, dobrodružství a také čas, kdy se děti mohou naplno věnovat svým koníčkům. Pro některé z nich jsou tyto prázdniny přelomové, po jejich skončení je totiž čeká nástup na střední školu. My jsme žáky 9. tříd základní školy Slovácká v Břeclavi zastihli poslední den v lavicích základní školy. Jejich pedagogický sbor v čele s ředitelkou školy Ivou Jobánkovou se slavnostně rozloučil se třemi třídami deváťáků. Máme před sebou rozloučení s vámi, jako nedávno, co jste přišli do první třídy, kdy z vás byli vystrašení chlapci a děvčata. Dneska jste velmi suverénní, šikovní, dospělí téměř mladí lidé a vstupujete do života. 9 let je dlouhá doba a mnozí žáci tak mezi sebou na základní škole navázali pevná přátelství a vybudovali si vztah ke svým pedagogům, a proto není divu, že byla atmosféra v tělocvičně místy až dojemná. Každá třída si připravila vzpomínkovou prezentaci, která mapovala jejich společný život od 6. třídy. Ten započal adaptačním výletem a pokračoval přes mnohé exkurze, lyžařský výcvik a další zajímavé zážitky. 9. B byla docela velká třída, plná různých silných osobností. Některé děti vynikaly více ve sportu, některé v naukových soutěžích, ale jedno jim nešlo upřít, byly to spolehlivé, slušné děti, které kamkoliv jsme poslali, tak vždycky se vrátili opravdu s nějakou cenou a nikdy neudělali ostudu, takže za mě obrovský kus jejich života, protože přeci oni to berou trošku jinak. A jinak jim ta doba ubíhá a já na ně budu vzpomínat určitě v dobrém. Zeptali jsme se žáků této jazykové třídy, jak budou na základní školu vzpomínat a s jakým očekáváním se chystají na střední školu. Určitě se mi bude stýskat po třídní, po spolužácích, ale zároveň jako jsem zvědavá, co mě čeká na střední škole, ale určitě se mi bude stýskat. No. Jaké byly tvoje největší úspěchy tady na základní škole? Tak když jsem v 5. třídě vyhrála první místo v plavání, pak když jsme vyhráli různé soutěže jako za třídu, když jsme třeba jeli do Anglie nebo na různé výlety do zahraničí. Já myslím, že jsem spokojený, určitě, ale hodně zvědavý na příští rok, protože samozřejmě nová třída, všechno. Jezdím motorky závodně, což se bohužel nepočítá do školních úspěchů, a ta jsem mistr Evropy. My se asi všichni jakože těšíme na ty střední školy, ale určitě se nám asi bude stýskat, no, protože jsme byli, myslím si, že dobrý kolektiv, tak bude to takové smutné. Jaké jsou tvoje nejmilejší vzpomínky? Tak hlavně asi s kamarádama. Nejsou to žádné jakože určité, ale jenom, že jsem s nima jako mohla být a bavit se s nima. Na jakou jdeš střední školu? Jdu na střední školu do Rakouska, do Recu na hotelovou školu a turismus. S jakými pocity budeš odcházet z základky? Tak s určitě dobrými, protože tohle je opravdu výborná škola, slovácká. A těším se na gympl, no. A jaké jsou tvé největší úspěchy? Největší úspěchy? Tak asi jazykové. Tam to bylo video pro královnu v 7. třídě, kdy jsme teda byli v Praze na republikovém finále. Což byla vlastně soutěž, kde se posílalo vlastně anglické video a mohla to zhlédnout i anglická královna, takže to byl podle mě asi jeden z největších mojich úspěchů na této škole. Jak budeš vzpomínat na základní školu? Tak jako určitě v dobrém, našel jsem tu jako svoje nejlepší kamarády a i jako podporu od učitelů a mám tu dobré vzpomínky. Jako. Jaké byly tvé největší úspěchy? Tak asi největší úspěch byl, když jsme šli hrát krajské kolo za volejbal a byli jsme druhé. Třída 9. B si spolu se svou učitelkou hudební výchovy také připravila vystoupení, prostřednictvím kterého podpořila slavnostní atmosféru a rozloučila se tak se základní školou. Součástí rozlučky s 9. ročníkem samozřejmě bylo také předání posledního vysvědčení a proslovy třídních učitelek, které rekapitulovaly jejich společný život. V některých případech velmi detailně,
To když třídní učitelka 9. A Jana Vymazalová vzpomínala na zážitky se svou sportovní třídou. Musím konstatovat, že tak rychlý průlet mojme, to už asi v životě nezažiju, protože to bylo opravdu jak nějaký špatetový věk. Odtud tam. S jakými pocity budete ze základky odcházet? S hezkými, moc mi tady líbilo, bylo to krásné. 9 roku, hezké to bylo, moc hezké. Takže jsem se naučila hlavně vycházet dobře s lidma a řešit všelijaké spory a tak. Jaké jsou tvé nejmilejší vzpomínky na základní školu? Hodně výletů, třída a zážitky ze třídou. Tak celkově. Každá třída si kromě vzpomínkové prezentace také vybrala svého zástupce, který poděkoval pedagogickému sboru a zprostředkoval tak rozloučení za všechny spolužáky. Rozloučit se s 9. ročníkem chtěl také učitel Jan Čápek, který každé třídě zaspíval. My se k jeho rozlučce přidáváme a přejeme letošním deváťákům, ať se jim start do další etapy jejich života vydaří podle jejich představ.